Krásné dobré ráno, večer, odpoledne, nevím, kdy se na to koukáš. My teďka vyrážíme 380 km daleko, jenom proto, aby jsme si vyšli největší kopec v celé České republice a tím je Sněžka. Je to možná šílenost, ale vyrážíme. Dámy a pánové, tak jsme tady na Sněžce. Víš, už to tady nejde. Jsem moc ráda, že jsme to zvládli, protože 24 hodin je 24 hodin. Asi 30 hodin nebo 35 hodin už jsme nespali, takže jsme úplně KO, ale jdeme dál a jdeme za tím, co chceme. Všechno začalo a tam to všechno i skončí. Jsme v Ostravě, přijeli jsme konečně domů, nebo ne, ještě domů. A mám pro tebe dvě zajímavosti. První je, nespali jsme 42,5 hodiny. Jo, furt jsme někde chodili, nebo furt jsme něco dělali. A ta druhá zajímavost je taková, že celé video je natočeno na iPhone 12. Není to reklama, ale chci se pochlubit. Takže mi napiš do komentáře, kdo by zvládl takhle dlouho nespat. A my se s tebou loučíme a čau čau.